boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, já vás srdečně zdravím a vítám vás u výkladu na 12 měsíců. A mám tady teď připravené karty Padlí anděle, Anděle hvězdného Avalonu, Grožňanské mystérium. Teď mám připravené pro jistotu, jsou to karty, které jsem vytvořil, tyto spolu s Kranty, tyto sám, tyto jsou k dostání na The Gamecrafta, tyto pouze na seminář Grožňanského mystéria, které bychom měli otevírat znovu příští rok. Mám tady předvytaženou kartu tady Tanečníka slunce, která nám říká, že máme hledět něco na společné zájmy. Podíváme se v průběhu výkladu, jak to modifikuje vlastně jednotlivé karty. No a to, co mi chodilo, že se nejdříve podíváme na aktuální měsíc, který nás čeká, a pak se přesuneme vlastně na ty nadcházející měsíce v tom roce. To znamená, není to od ledna do ledna, tedy záleží na tom, kdy se na toto video díváte, ale je to ten moment, kdy se vlastně na to díváte. Tak, pokud byste chtěli svůj osobní výklad, stačí si ho objednat. No, já cítím, že vytáhnu všechny karty. 12. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 12 měsíců nedělám vždycky úplně stejně, ale podstata je stejná. Tak se na to pojďme podívat. Tak, první měsíc je hodně o citových záležitostech. Je o vyjasnění si otázek svého srdce. Obsahuje svět, který je složený nejenom z těch dvou bytostí, které tu vidíme, a toho draka, ale i ze spoustu drobných bytostí, včetně třeba delfínů, které nejsou až tak zřetelné. Znamená, jsou to rozličné energie, se kterými člověk půjde do styku. Je to trošku úpěnlivost v tom, co si přejete. A zároveň v tom je i trochu cenzury, co nechcete povědět. Řekl bych, že člověk by se měl naučit v tomto měsíci něco o tom vyjádřit sám sebe skrze vnější věci, skrze oblečení, skrze šperky, skrze to, co je mu vlastní, a tak, aby to odráželo jeho nitro. Pro mnohé z vás mi tam přijde, že se něco zvrtne v oblasti citů, že se vyčistí vaše nitro od toxických emocí. Bude to v souladu s vyšším plánem, co znamená, vy se dostanete do situace, ve které se uvolní nahromaděné emoce. A protože to máme rytíře pohárů,
víme, že tam je už převzatá odpovědnost, že to není jako, že jste nezralí, nebo že se to děje z nezralosti, děje se to z nějakého důvodu. Máme to pod ochranou těch delfínů. Takže já nemám strach, že by někdo v té situaci přišel zkrátka, nebo že by to pro něj nebylo přínosem. Může tu dojít ke konfrontaci dvou světů, které jsou značně odlišné, jeden od druhého. Každý v tom světě jde svým vlastním směrem. Takže tu pod touto kartou nemusíme mít zrovna naplňující vztahy v tomto měsíci, ale naopak se může stát, že se vám vztahy pod touto kartou pročistí. Já si tady vezmu Anděle hvězdného Avalonu a podíváme se, co by nám k tomu řekli. Čím by nám to rozšířili. Michiel, pomíjivost, odevzdání se, obruč. Obruč můžete držet spolu, ale vše pomíjí, i vztahy. Michiel nám v podstatě říká to, že náš duchovní partner může mít zcela jiný pohled na svět než my. Takže jsou to souladné energie, tyto dvě karty. A je třeba pochopit, že tedy objektivnost v tom vašem světě nebude hrát teď příliš velkou roli. Je to hodně léčivé, Michiel, je hodně léčivý, hodně se léčí srdeční čakra. Jenom zkuste nadechnout tu jeho energii. Možná i vlastně ta barva bude pro vás hodně přitažlivá nebo lákavá ten čas. V Michielovi já cítím energii mystické zelené, která transformuje energii čaker. A také v něm jakoby cítím přítomnost draků. Takže Michiel, přestože je andělem hvězdného Avalonu, tak tam vztah k drakům jako takovým má. Z padlých andělů vám sem jde Finningen. A já se podívám do skript, co vám to pro ten měsíc nese. Jsou to skripta, která člověk dostane, když si zakoupí padlé anděle na The Crane Crafter, tak vlastně k tomu dostane ke stažení e-booky, a to jsou tyhle ty skripta. Tak dlouho jste si přáli být lepším, že vám život nabízí možnost zapracovat na sobě dle svých představ. Věřte mi, nebude to jednoduché, bude to dlouhá cesta, ale tím, že jste si vytáhli tuhle kartu, jste se na tuto cestu vydali. Vaše duše po ní touží, bude nebezpečná, bude na ní mnoho pastí a jediné, co vám mohu slíbit, že to bude velké dobrodružství. Finningen vám přináší sebepoznání, setkání se svými démony, sebepřijetí, odpuštění a všechna velká transformační mystéria. Dostáváte do rukou klíč a vy víte, jak ho použít. Bojte se. To je jediný způsob, jak zůstat lidským. Finningen do života přináší odloučení s milovanou osobou na dlouhý čas. Takže vše pomíjí i vztahy, převrácené poháry, odloučení. Nemožnost získat něčí srdce, nemožnost milovat, dokud nepochopíte, že jediný způsob, jak milovat, je přijmout sám sebe, jaký jsem. Vzdejte se všech ambicí. Přestaňte usilovat, jenom nenucenost je cesta. Je to dlouhá cesta. Tahle karta krátí život o utrpení, proto potřebuje víc času na změnu. Působí na rok, dva. Takže zdá se, že ten měsíc je takovým základním kamenem pro ten rok, protože Finningen nám určil délku vlastně působení tohoto problému nebo této situace. A zdá se, že to pro mnohé z vás bude ústředním tématem celého roku a možná to byl i důvod
proč mě to vedlo k tomu, abychom se nejdříve zaměřili na ten měsíc, který je, z kterého vlastně vycházíme dál. No a na něj dotáhnu tedy ještě kartu z grožňanského mystéria, která představuje karmický uzel. Když se to tak shrneme, tak Finningen nám představuje karmický typ vztahu, Michiel hovoří o vztazích jako takových, Rytíř pohárů nám dal ducha, takže všechno to do sebe zapadá. Otázka je, jestli tím ještě nějakým způsobem zamíchá karmický uzel. Tento karmický uzel představuje extrakt z vaší karmické sítě, který na vás bude v této otázce aktuálně nejvíc působit. Protože samozřejmě celý ten balíček představuje vaši karmickou síť. Ale my se díváme na to, co nejvíc vás bude ovlivňovat v této otázce. Sourozenci. Takže nemusí to být nutně ještě o lásce, nemusí to být ještě nutně o manželství, může to být o sourozeneckých vztazích nebo o těch, které mají takový charakter. No a já si tady vezmu skripta k grožňanskému mystériu a podíváme se, co se tu píše. Možná se tu dozvíme něco navíc. Takže tento symbol je složen ze dvou, které samostatně stojící nic neznamenají. A pouze spojením vzniká význam, a to v duchovní rovině. Spojuje nás takzvaným přemostěním s něčím, co je již odjakživa s námi spojeno. Druhá část symbolu zastupuje druhou duši, někoho, kdo nezná nás, koho neznáme my, přesto mezi námi existuje neviditelné spojení. A symbol sourozenci odkazuje k našemu dvojčeti v pozemské realitě. Sourozenci říkají, není důležité spojení rozvázat, či s ním vůbec něco dělat. Stačí ho nahlédnout a pochopit. Uvědomit si propojenost, obruč můžeme držet spolu, ale zároveň individualitu. A ještě se tady podívám. Jo. Takže důležité pro vás je, abyste na vztazích jako takových v tom nadcházejícím roce vlastně vůbec, abyste s nimi nekalkulovali, abyste na tom nestavěli, abyste se na ně nevázali. Kvalita vašeho vztahu se bude odvíjet od toho, jak se od nich dokážete odpoutat. A ten první měsíc nám to vlastně takhle pěkně ukázal. Takže já si tyto tři karty dám stranou. Aby jsme na ně viděli. A přizvíme teď ještě tanečníka slunce. Tady teď, v tuhle chvíli si uvědomte to, co říká tanečník slunce. Jeho poselstvím je pro dobro všech. A tady vidíme, že aby se vaše vztahy začaly, řekněme, rozvíjet smysluplně, potřebujete úplně pustit to, co si myslíte, to, co chcete. Musíte pěstovat tu individualitu, vyjadřovat sami sebe, ale nemanipulovat toho druhého. Vztah nebo vztahy obecně by měly být založené na svobodě. Vztah ke svému nitru, nezapomeňte na to. Spojení s matkou zemí, spojení s vesmírem. Očista, také detoxikace. To všechno je tady. A bude se to dít, tady se to nakopne, a Finningen nám říká, potrvá to minimálně rok. Až 18 měsíců. Tak. Pojďme se podívat dál. Druhý měsíc. No.
Tady se podvádíte někde. Tady to vlastně celé stěžkne. Ať tak, či tak, my už víme, že z tohohle vycházíme. Takže bude velkou výzvou pro vás tenhle ten úkol zrealizovat. Ty okovy nám tady představují vaši silnou touhu manipulace, vaši silnou touhu po druhém, vaši silnou svázanost s druhým a neochotu ji opustit. A zároveň to znamená také, že tato situace může vykulminovat a vy si nebudete vědět rady. A budete se jakoby cítit v pasti. Budete mít pocit, že vás někdo strouhá na struhadle. To je docela dost nepříjemný pocit. Takže pro vás je důležité držet se stále toho poselství Michiela. Odevzdání se. Objektivnost neexistuje. Neexistuje něco jako objektivní pohled na svět. Tady vás může někdo sakramensky štvát tím, jaký je, tím, co dělá, co si dovolí, co vy nemůžete. Hrajou v tom roli finance, hrajou v tom roli podmínky, které máte vy, které má ten druhý. Jsou rozličné. Může se vám to vrazit taky do fyzického těla. Může tady přijít bolest zubů, může tady přijít bolest páteře. Můžete mít pocit, že vám někdo vysává energii. To všechno tam může být. Ale je to jenom důsledek. Je to ten stres, který je způsobený tím lpěním. Třetí měsíc. No, pokud by tu někdo uvažoval o rozvodu, pak je docela možné, že ten rozvod přijde. Protože i tady dostáváme takovou linku odpoutání se formální. Může to být zjištění, že jsem byl podváděný. Nebo to může být zjištění, že jste podváděli. To už je přece jenom na vás, jaký život žijete. Toto je výklad pro odběratele, návštěvníky webových stránek. Nicméně je vidět, že tu je tendence přes nějaký podvod se dostat k nějakému oficiálnímu rozřešení situace, k rozvázání vztahu. A nebo pokud to vezmeme jako výzvu k prohloubení toho vztahu, vy můžete držet obruč s někým zcela odlišným. Ale musí to být vaše vnitřní pravda. A protože sourozenci nám říkají, není cílem rozcházet se, rozvádět se, je třeba mít na paměti ještě víc tady toho tanečníka slunce. Je to v našem společném záměru? Je to v našem nejvyšším dobru rozejít se, spojit se? Toto je v nejvyšším záměru. To, že se necítím dobře, to, že moje energie jsou stěžklé, to je v nejvyšším záměru a je to pro dobro obou. To pírko mi úplně připomíná tenhle ten světelný sloup tady. Hádky, boje, čtvrtý měsíc. Je to trošku potvrzení toho, že se tímhle nic nemění na úrovni toho vztahu. Ten vztah, o kterém tady hovoříme, a je jedno, jestli je tady sourozenecký, pracovní, partnerský, přátelský, jeho kvalita se nemění tím, že zaujmu nějaké stanovisko.
jde to jenom dál. Jenom se to manifestuje jinak. Pravdou je, že už to není tak těžké. Vy jste se tady rozhodli bojovat za svá práva, za své poznatky. Ale vzhledem k tomu, že každý je tak jiný a každý je tak odlišný, je velmi těžké vedle sebe být. Už jenom to, že vedle sebe jste, vyvolává v podstatě konflikty. Je to takový neúnavný boj. Ani jeden nechce přestat. Ani jeden nemůže přestat. Nejde to. No, když se podíváme ještě na tuto kartu s přihlédnutím k tomu tanečníkovi, tak můžeme to brát jako tanec energií. Že se musíme naučit pochopit to, že i v konfliktních situacích a hádkách se může dospět k nějakému zajímavému řešení. Tady cítím samotu. Tady cítím odloučenost. Pátý měsíc. Zdá se, že tady je nějaký zlom. Od něčeho jsem se odpoutal. Možná jsem to ani nečekal. Jak to? Hraje v tom roli finanční nezávislost. Hraje v tom roli určitá zralost, která tady chyběla. Ale jak se k ní dospěl? Vypadá to, že je tu najednou z ničeho nic. Z ničeho nic se vám v něčem zadařilo. A vy se najednou cítíte jistější. A vrátím se k této kartě. Ona hovoří také o financích, o zápascích. I o tom, že někde děláme na sobě podvod. Možná naše záměry jsou pěkné, ale chybí jim nějaké pevné základy. A je to využívání. Vše pomíjí i vztahy. Může tam být strach? A zase boj. Vidíte ten nesoulad, který tady pořád je? I když tenhle boj je přenesený do pracovní roviny nebo do pracovní sféry, ta energie se tu přelívá. Je to jakási vnitřní nespokojenost. Ta nespokojenost je vaše. Ta nespokojenost se někdy ventiluje ve vztahu, někdy se chce dostat ven, jako je pískák na papijáku, někdy chce ven v nějakém vztahu, v nějaký hádce a někdy se chce projevit skrze práci. Vnitřní nespokojenost. Pojďme se podívat dál. Stagnace až vyčerpání. Tohoto všechno vás nutně musí vyčerpat. Někde musíte nabrat energii. Je to v 7. měsíci. A taky je to o změně úhlu pohledu. Takže vám trvá poměrně dost dlouho, než získáte odstup. Zdá se, že jste od počátku v té situaci hodně chyceni. Vy jste se někde hodně vázali. Jakási okolnost, tíha vás stáhla do takové hutné energie, že jste nemohli vlastně z ní vylíst. Nemohli jste najít východisko. Všude zavřeno. Žádné světlo. Tady se vám to podaří. Byť se nic vnějškově nezměnilo. A zase říkám, Finningen vás nevyzývá k tomu zaujmout až tak radikální stanovisko. A tady je snaha o dosáhnutí tohoto. Tady chybí nadhled. Tady už je.
Ukazuje se na to, že se vnější podmínky nezměnily, změnily se energetické podmínky. Je tam víc vašeho sebevědomí, možná to vyplývá z oné nezávislosti, ale najednou ten boj je kreativní a vychází z něj jasné světlo a vychází z něj radost. A najednou toto už není v tíze. A tadyhle je investice do cizího prostoru a cizího času mimochodem. Tady už je pochopení určité rovnoprávnosti. Můj čas, tvůj čas, náš čas. Je to vyjasnění poměrů. Matka, otec, syn, milenec, partner, partnerka, kolega, dodavatel, šéf. Je to vyjasnění pozic a jejich plné respektování. Tady nikdo nevěděl, kdo je. Paralýza. Někdo zjistil, jak to je. Někdo zjistil, že věci nejsou úplně košer. Každý si jede na sebe. Tady se stanovují pravidla. Ne každému jsou vhod. Všem, kdo je stanoví, má docela výhodu. Byť se tím oficiálně nic nemění. Mění se úhel pohledu. A mění se vazby. Ale pořád jsou to ty samý lidé. Pořád to jsou ty samé situace, ale jsou v jiném levelu. Jak jinak by se ten příběh odvíjel, kdybyste z toho utekli? Dostali byste se do stejných situací a neměli byste žádné pochopení. Učit se, učit se, učit se. Je důležité, abyste dbali na své vzdělání. Devátý měsíc investujte peníze do svého vzdělání, starejte se o to, aby se druzí vzdělávali, snažte se předávat dál to, co umíte. A opět je to podobná kvalita, ale vy jste z toho už venku. Skrze nějaké vzdělání, skrze nějakou investici jste se dostali mimo začarovaný kruh. A máte tu nový začátek. Staré se rozsype a nové začne. Může to pro vás znamenat stěhování, může to pro vás znamenat novou pozici, ale už to vychází z nového uvědomění. Z toho, že jste vyklouzli z toho starého světa a teprve teď se začíná bortit to, co bylo tady lživé. Ale už to není útěk, je to vědomí, že takhle jsme splnili svůj úkol a je na čase se posunout. Ano, jsou tam určité pochybnosti, ano, nebude to úplně růžové, bude záležet na tom, jaké kroky uděláme, ale je na čase. Hádky, které už nemají smysl. Slova, která nemá ani cenu říct. Ale jsem si jistý, že jsem se naučil, co jsem se naučit měl, že jsem předal druhým, co jsem předat měl, a zároveň investuji do sebe. Tam, kde se vyjasnily pozice, kde se vyjasnily časové požadavky, je jasné, že tam už není místo pro vás. Proto přichází změna, proto přichází
krok k nové budoucnosti. Je to volání. Volání po změně. A jak se do lesa volá, tak se z něj ozývá. Velmi rychle přijde odpověď. No a pojďme se podívat tedy na poslední měsíc tohoto příběhu. Tak jako jsme tahali Michiela na počátek, Finningena a sourozence, podívejme se i na konec. Zenehegiel. Milost, úcta, posvátnost. Tvoř svůj vlastní svět, ať tě nepohltí energie dávných časů. Stišení je tvým cílem. Není co říct, to jsme si pověděli. Pečujte o to, co zbylo, ale tvořte svůj vlastní svět. Investice do sebe, vzdělání, stěhování. Já. Přijde to ve správný čas. No. Volodě. Vezmeme si skripta a jenom se přečteme. Nepotřebujeme vymýšlet ten význam. Všechno tady už bylo v podstatě řečeno, potřebujeme to jenom shrnout. Jak se spojit s Volodou? O toto spojení se postará osud. Je to ten osud, kterému jdete vstříc. Který jste si nevědomě vytvořili. Nenamáhajte se mu jít naproti, nenamáhajte se utéct. Nejde to. Už je to tady. A řekl bych, že to právě vystihuje tu věž a toho blázna, jak stáli vedle sebe. No a jako poslední kartu zvolím znovu Grožňanské mystérium. Bychom se podívali, kam se karmicky dostanete. Do jakého zisku. Výkon. Takže jenom si teď zase přečteme zisk. Vezmeme si skripta. Symbol na této kartě tě vede k mužské energii. Je ve tvém životě něco, co máš rozhodnout, učinit, vykonat a citové balasty ti brání? Možná se oháníš citem v místech, kde je třeba konat, bez ohledu na to, zda někomu ublížíš. Karta ti pomůže si uvědomit, kdy je třeba jednat. Někdy rychle, studeně a sebejistě. Ale to už přichází v momentě, kdy jste zůstali v té situaci, kdy jste z ní neutekli, protože nebyl ten správný čas. No a já věřím, že ten rok využijete ke svému maximálnímu růstu. No a budu se těšit zase někdy na viděnou. Namaste. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la.